Čaute príšery, vítam bez zuba príšera, opäť pri ďalšom Tutleska. Dnes tu mám opäť špeciálneho hostia. Povedal by som dokonca, že trojnásobne špeciálneho hostia, a tým je pán Atremis. Áno, správne. Čauko. Nazdárek, ahoj. Vlastne nejak si došiel k tomuto menu Atremis, ak sa chcem spýtať. To je, ono ve výsledku to asi nebude tak uspokojivá odpoveď, pretože na to asi narazíme i v průběhu podcastu, ale já jsem hodně hrával WoWko a do dneška jako hrávám, ale když jsem si zakládal postavy, tak vždycky jsem se snažil vytvářet takové ty nějaké cool, znějící, epické fantasy jména. A tak nějak v průběhu zakládání postav jsem najednou narazil na jméno Atremis. A okay. ono je to vtipné v tom, že se to uchytilo a kdybych věděl, že se něco takového uchytí, tak si vyberu jinou přezdívku, protože já do dneška rád říkám, že mám absolutně stupidní přezdívku. Ono je to i dost vtipné v tom, že hodně lidí se mě zaměňuje za Artemis, což byla vlastně řecká bohyně lovu, podle řecké mytologie. A já v ten moment, když jsem to zakládal, tu postavu, tak jsem doslova nevěděl, že nějaká Artemis jako je, takže do dneška hodně lidí ke mně občas chodí a říká, hej, Arte, nazdarek. A my se tomu vždycky tak jako směje, takže taková vtipná příhoda zároveň. Hej, právě, že já jsem si myslel těž odtraz, že vlastně jako, že si to podle něj pomenoval, víš, byla ty bohyně a tak ďalej. Ono je srandalo vlastne moje meno ako Tutles Monster, vieš, že vlastne som založil ešte predtým, ako som videl, že existuje nejaký dragov, niečo podobné, vieš. Aha. Ale hej, jasné, dobre, čiže vlastne podľa WoWka, hej, viac menej si takto tam nejako... Vesmír vzniklo to, áno, tak genéza je ve WoWku. Dobre, a vlastne toto meno používáš od zhruba? Od čoveče to bude, tak řekl bych, asi rok 2009-10, nejak tak, myslím, že asi od té doby. Ale jako víc jsem to na internetu začal používat, tak nějak řekl bych později. Později odhadem, asi to není úplně důležité, ale myslím, že jako v roce 2016 už určitě jsem jako vystupoval jako pod touto přezdívkou, pod přezdívkou Atremis. OK, či vlastně na WoWku, hej, tak to začal víc méně. Ano, vesměs, je to tak. OK. Celkovo by som sa chcel ešte raz poďakovať Dokovi, Doc McCoy, za to, že nám dovolil tento podcast. Ďakujeme ti, Doku. Bez teba by to nebolo. Dobre, na akých vlastne platformách si celkovo? YouTube, Twitch, TikTok, Instagram a tak ďalej? Hlavne teďka novodobie na Twitchi streamuju a taky na YouTube, ale trošku se mi to převrátilo, protože dřív jsem byl na YouTube a na Twitchi vůbec a teď jsem víc na Twitchi než na YouTube, ale snažím se tak nějak, když to jde, tak... aktivně tvořit na obou platformách ideálně, ale ne vždycky to je jednoduché. OK. Pozeral jsem si vlastně tvoj YouTube kanál. Mal jsem teda před 10 dňami tuším nové video ohledně WoWka. Mm-hmm. Ale mal jsem tam potom dávnější nějak 4-5 měsíců dozadu další video. Mm-hmm. Je to tým, že vlastně víc zvenuješ Twitchu, hej, pravděpodobně asi. Ano, je to tak a já na tady tohle budu navazovat trošku i v budoucím videu, takže bych to nějak nerad spojoval, já jsem to už malinko rozváděl na svých streamech, ale vesměs se jedná dost o to, že jsem se nacházel teď v takové jako tvůrcovské krizi, co se YouTube týče. A nicméně tak nějak si myslím, že se mi to pomalu podaří prolomit, ale na to bych chtěl navázat teďka jednom z nadcházejících videí, bych to chtěl trošku víc rozebrat. OK, chápem. Celkovo hlavně čísiel. Koľko máš na YouTube čísiel? Akože tam sú subscribery, hej. No, koľko tam máš asi? Ja som človek, co je strašne špatný na statistiky a asi tady tyhle čísla nepamatuju popravde z hlavy, ale kdybych tě měl, možná budu kecat, ale myslím, že to je nějak 12 tisíc, ale nechci kecat, musel bych si tady otevřít jako svůj vlastní YouTube. 12,6, hej, presne tak. Dobre, no. Jo? No dobře, tak to je tak dobrý odhad. Fakt, já jsem hrozný na tadyhle statistiky a tak nějak tyhle věci prostě vypouštím, když se snažím jakoby generovat ten content a nějak prostě si neříkám, hele čísla, to, wow. Nějak, to jsem vlastně nic extra nedělal. Mám pekné číslo, hej, a online Twitchu tam máš asi jako, jak si na tom celkovo na Twitchi? Na Twitchi jsme teďka nedávno prolomili 10 000 sledujících, wow. co se týče lidí, co vlastně si zaklikli, že chtějí dostávat notifikace ohledně streamu. Wow, velký respekt, fakt, jakože velký respekt, wow. Děkuju moc, ale myslím si, že dobré. Jako, nejsem zdaleka nějak jako velký streamer nebo tak podobně. Hej, jako za mě si dost velký celkovo, ale hej, dobré, ohledně toho, kedy, čo bylo tvoje prvé vlastně, YouTube nebo Twitch celkovo v tomto? YouTube určitě, začínal jsem na YouTube. Mm. Tam si kedy asi začínal na YouTube? Úplně původně v roce 2011, ačkoliv se mi to nechce věřit. Ano, já se občas rád zabiju.
Ale ten content obecně si prošel jako celou řadou změn. Úplně původně to bylo vlastně v éře, kdy na české YouTube scéně začínaly let's playe, takže malý, velice mladý Atre ještě s nedomutovaným hlasem se tehdy pokoušel o nějaké let's playe, jmenovitě asi třeba z Minecraftu. Ty videa jsou naštěstí už všechny pryč, takže Ne. je to tak, nějaké doby jsem si říkal, že to tam nechci, takže jsem to mazal dozadu, ale už se s tím nedá nic udělat. Počkej, počkej, ty jsi to vymazal a udal jsi to jako súkromné. Já jsem ty videa mazal, ty videa se vždycky Aha, mazaly v minulosti. kelu. Měl jsem v minulosti takové slabé chvilky, kde jsem si říkal, ale teďka zpětně si říkám, že bych to asi jako neudělal, že by to byl jako takový nějaký klenot. A nějaké Hej. starší videa se ještě dají dohledat na YouTube. Dobre, dobre, kľudne ich Nějaké. potom zaradím, vieš, medzi to auto, tak, aby ich ľudia videli potom. Dobre, či vlastne, venuje sa vlastne odkedy tomu YouTube teda? Od 2011, hej? Ale aktivnejšie, 2001, ano. čo A vlastne? aktivnější, co považuji za aktivní tvorbu na YouTube, to je asi rok 2016, kdy vlastně vycházel Legion, což je vlastně datadisk do WoWka, který vlastně pro mě dost odstartoval takovou tu aktivní YouTube tvorbu. Takže asi Jasné. nějak tam na tom pomezí, kdy končila expanze Worlds of Draenor a začínal Legion, tam jsem začal aktivně vydávat videa o WoWku právě. OK. Dobre. A vlastne celkovo ako sledujúcich, čo máš na YouTube, vlastne vtedy asi začal naberať na obrátkach, hej, že vlastne to išlo asi hore pravdepodobne. O čo som pozeral tvoj obsah, vlastne sú akože dosť kvalitné tie videá, vieš, majú nejaké thumbnaily ako náhľadovky a tak ďalej. Ďakujem moc. Čiže asi tam bol nejaký taký ten boom, alebo jak to povedať, hej, v tomto, hej. Určitě, tam v té době se začali jako navalovat diváci určitě na ten vovkový content. Až do dnešného dňa 12,6 tisíca, hej? Gratulujem. Děkuji Dobre. moc. Dobre. A potom si vlastne nejako prebehol na Twitch, hej? Pravdepodobne. To bylo v roce 2019, kdy vycházel WoW Classic, takže jsem si říkal, že ono WoW Classic je taková spíš jako dlouhodobější hra, kdy úplně to není dobré na content, co se týče videí, protože to bys mohl reálně z té hry dělat 10-hodinová videa a ono je to tím pádem za mě vhodnější právě pro ten streaming, kdy si to můžeš sednout a vlastně v ten moment generuješ ten content. Takže proto OK. jsem začal v té době jako aktivně streamovat na Twitchi s vydáním klasiku WoWka. Jasné, začalo ťa to asi viac baviť, hej, celkovo ten Twitch pravdepodobne, či? Alebo jak to povedať? Já rád říkám, že nemám oblíbenou tvorbu mezi YouTubem nebo Twitchem, protože mně přijde, že v každém stylu těchto tvoreb si najdu vždycky jako něco co mě na tom baví. Jo? Že na YouTubeu já beru tvorbu YouTube videí spíš jako tvorbu filmu, seriálu, kde můžeš fakt do nejmenšího detailu doladit všecko od scénáře, přes střih, přes ten voice over, přes ty thumbnaily, všechno můžeš si s tím jako daleko víc vyhrát a je to takový produkt, který prostě může dejme tomu být dlouhodobější, jestli to potom někdo může i pustit, a když do toho jako dáš tu kvalitu, tak věřím, že i posléze to dokáže být nějaké jako relevantní, jako dobré video. Jasné, jasné. Ale Twitch považuji spíš jako takové divadlo, kdy to všechno jede a vlastně pokud se stane nějaká v uvozovkách chyba, tak s tím nic neuděláš a prostě jedeš dál. Jo? Je to takové daleko víc nahodilejší, člověk musí být na špičkách a prostě pořád se něco děje. Takže mě baví obě tyto styly tvorby. Obie, hej, ale celkovo plánuješ nejak budúcnosť sa venovať veci Twitchu alebo YouTube alebo nejak, vieš, myslím, že do budúcna ako. Jasně, určitě to víc o Twitchi. Určitě to víc o Twitchi a ten YouTube bych chtěl, aby to tak nějak doplňoval, tady tento content. OK. Či ideme sa baviť o tom Twitchi, hej, máš si vlastne prekonal 10 tisíc followerov, hovoríš. A dočítal som sa vlastne jednu, neže správu, ale informáciu o tebe, a to je tá, že vlastne si, neže samoživiteľ, ale vlastne sa tým živíš dokonca. Ano. Čiže si dosiahol vlastne to svoje gro, hej, akoby to zlaté gro, jak sa hovorí, no. Dá se tomu tak říct. Pro tuhle chvíli, já rád vždycky říkám, i když jsem do toho šel, tak vlastně full time streamuju, pokud se nepletu, od září loňského roku. A já rád říkám, že všechno je pomíjivé, zejména veškerá sláva, takže já se to snažím užít jako by, no sláva, to zní strašně egoisticky, takže nechci používat to slovo sláva. Spíš prostě ta přízeň diváků umí být pomíjivá a já jsem si tady tohle moc dobře vědomý, takže já radši říkám, že ano, pro tuhle chvíli full time streamuju. Ale co bude do budoucna, to je otevřené. Ale dokud prostě streamu full timeovi, tak říkám, že chci, ať si to maximálně užiju, jak já, tak i diváci. Chápem, OK. Prečo si vlastne začal celkovo na YouTube? Ako, sorry, som to preskočil teraz, hej, ale vlastne prečo si vlastne začal celkovo? Akože, čo taký ten prvý nápad, vieš, vlastne dneska spravím video, napríklad.
Tak ono to vlastně začalo už v tom roce 2011, kdy mně přijde, že já jsem ten typ člověka, co pořád potřebuje něco dělat a nějak jako kreativně se pořád jako rozvíjet, něco prostě tvořit. Jo? Já fakt jako miluju proces tvoření. A asi z tohohle důvodu to začalo, že mám rád prostě tady tuto kreativní tvorbu. No? OK, čo vlastne 2011 roku si vlastne už mal nejaký akože software na editovanie a tak ďalej, hej? Hovoríš teoreticky, Ano, ale teď či? už asi z hlavy si nevybavím, co to konkrétně bylo. Bylo to něco asi jako velice, velice takového jako punkového. Nějaký OK. jako... Teraz je to mnoho lepšie jako... asi, hej? Ano, teďka už používám, že jo, ten Vegas, který dřív vlastnil Sony, Vegas. ale teďka to odkoupil Magix. Wow, Nepletuji OK. se. Wow, OK. Celkovo vlastne ešte k tomu YouTube už poslala otázka, vlastne, jaké typy videí si vlastne robil na tom YouTube? Čisto iba Tak vovku, alebo robil si niečo iné, alebo... úplně původně to byly nějaké ty let's play, tam to bylo fakt strašně nahodilé a nemělo to vůbec žádnou štábní kulturu, ale potom to bylo o tom vovku. A vesměs, když jsem se na to díval nedávno, tak od 2016 až do teďka tam byly téměř výhradně videa z vovka. Málo kdy se stalo, že tam bylo něco jiného. Maximálně třeba nějaký Hearthstone, což stejně jako dost je spojené s vovkem, je to karetní hra pro lidi, co případně neví, je to karetní hra ze světa Warcraftu. A pamatuju si, mám tam třeba nějakou recenzi na seriál Arcane ze světa LoLka, ale jinak valná většina času nebo valná většina kontentu je z WoWka. OK. Celkovo ohľadne tvorby videí ešte ďalšia otázka na YouTube. Tvoríš si to sám, alebo máš niekoho na to, alebo jak to vlastne? Všechno sám. Všechno sám robíš, hej? Úplně všechno sám. A je to strašný žrút času, hej? Tieto veci okolo A toho. je to tak. Nebo teda, ať neříkám úplně všechno sám, tak jsou věci, na které jsem vyhledal pomoc, jako třeba, nevím, dejme tomu, design maskota, tam jsem na to vyhledal člověka, anebo třeba design emotikonu, co máme na Twitchi, ale vždycky do toho jde aspoň nějakým stylem má práce, co se týče toho nápadu a nějakého usměrnění toho vizuálu, ale jinak vlastně veškerou práci i s grafikou si dělám sám, veškeré thumbnaily, i tyto záležitosti. Jasne, Takže. chápem. To je super, akože veľmi šikovný si v tomto. Dobrá, pekne. Tak snažím se, děkuju moc, ale vždycky v čem se zlepšovat za mě. Hej. Ale keď sa porovnáš vlastne ten čas medzi YouTubeom a Twitchom, hej? Vlastne, vieš, ten Twitch proste len vidiaš to video, teoreticky, vieš, jak to je. A YouTube je proste, je to také, že vieš, špecializuje a tak ďalej, a tak, no to chápeš. Hej, čiže vlastne čo máš radšej v tomto celkovo, ak sa sme spýtať vlastne, čo ťa akože viacej baví? Tvorba videí akože na YouTube, alebo skorej zapnúť ten stream na 5 hodín a proste chillovať tam, vieš, že? Já asi znova použiju to, co jsem řekl předtím, ohledně té analogie toho filmu, seriálu versus divadlo. Mě fakt jako baví obě, ale je pravda, že je dost dobrý důvod, proč se v jednu dobu zejména začaly let's playe z YouTube přesouvat na Twitch, kdy prostě fakt je to daleko pracnější vydat nějaký content na YouTube, protože ten proces je složitější, té tvorby těch videí, to renderování, ty file size, všechno to prostě není tak časově efektivní, jako když člověk zapne stream a v ten moment hraje a generuje ten content každou danou sekundou, co je na streamu. Takže co se Jasné. týče efektivity vydávání contentu, ten Twitch je daleko lepší, ale zase u YouTube prostě dokáže být potenciálně úplně jinačí ta kvalita a dokáže člověk jako daleko víc propracovat jednotlivé věci. Hej, pravda, okej, okay, super. Celkovo, ako to máš so svojimi ľuďmi? Vlastne si hovoril, že si mal si nejaký boom na YouTube, alebo či to išlo nejak tak, že akože tá priamka, vieš, vlastne, či išlo nejako takto rovno, alebo nejako išlo takto hore, vieš, alebo... Já si myslím, že to asi nebyl jako nikdy nějaký extra boom, jako vždycky jsou nějaké třeba trošku spiky, když se na to podíváš jako v drobnohledu, tak vždycky jako nějaké video, co zaujme hodně, tak jako třeba umí spiknout, ale když to vezmu globálně, tak ta křivka byla jako docela pozvolná, bych řekl, takže to Pozorná. rostlo docela pozvolně. Tak to je super potom, hej. Dobre, a monetizáciu vlastne dostal kedy asi? Po prvom videí vlastne. Po tom 2016 tam asi. To ti takhle z hlavy neřekl, to si úplně přesně nepamatuju. Vieš, to bolo nejak do roka, do 2 rokov, do 3 rokov, tak nejako, že ako... Kedy si vlastne vieš hitol ten target, aké video, všetko. To ti z hlavy fakt neřeknu, co si YouTube týče, to už je dávno, takže nepamatuju si nějaký konkrétní rok. Jasné. Sorry, všetkým spomínam sa ale YouTube, hej. Vieme, že tu máme vlastne Twitchera, ale to je jedno. Dobre, ak sa možno presunú na tvoj Twitch teda. Kde mám 10 tisíc sledujúcich, hej, momentálne. Kedy si ich vlastne dosiel naposledy? Akože bol teraz nejak pred nejakými dňami, alebo tak, alebo...
Kdybych měl odhadnout, tak to je asi tak možná měsíc dozadu přibližně. OK, wow, pekne. Dobre, celkovo, ako je to s tvojimi ľuďmi vlastne, než odberateľmi, ale ne subscribermi, alebo jak to povedať vlastne, má s nimi nejaký akože blízky kontakt celkovo, alebo si taký, že ne že toxic, ale family friendly skorej, alebo vieš, ak to myslím, že... Jasně, jasně. Já si myslím, že asi o sobě můžu říct, že mám jako dost blízký vztah se svými diváky, takže já se snažím hodně s nimi interagovat i třeba na našem Discordu, kde se prostě zdravíme, kecáme o blbostech mnohdy, sdílíme tam nějaké fotky jídel, zvířat a tak podobně, takže Oh. jsem, jako musím říct, že jsem jako dost zakořeněný v té komunitě svojí. Hej, chápem. Čo vlastne udržuješ svoj kontakt vlastne so svojimi divákmi na Discorde, hej? Ktorý bude dole určite v popise potom, pod týmto videom. Jestli ho tam chceš dát, tak klidně. A ano, vesměs na Discordu a dalších platformách, ale na tom Twitchi taky jsem dost interaktivní. Hej, okej. Priemerne, koľko máš tak divákov inak na Twitchi, ak chcem spýtať? Ono strašně záleží. Když vytáhneš nějakou neznámou indie hru, tak to jde hodně vidět jako na statistikách, ale jak už možná zjistil, já nejsem úplně člověk, co by nějak extra dbal na statistiky. Já ohledně toho mám svoji vlastní filozofii, kdy v každý moment, co já streamuju, tak vlastně mám záměrně zakryté číslo jakoby diváctví. Takže během streamu asi nikdy nedívám na to, kolik jako diváků tam je v kteroukoliv Okay. danou chvíli. Protože jestli to můžu trošku rozvést, nebo jestli chceš na to navázat nějak jinak, já bych jenom asi vysvětlil ten důvod, když jsem to zmínil. Ten důvod, proč tak dělám, je, mně přijde, když člověk streamuje, tak hodně streamerů, zejména co začínají, na to vyhoří, že mají zapnutý ten druhý monitor a dívají se, jak tam přichází diváci, jak to číslo roste nebo klesá. Jasné. A podle mě je to v ten moment úplně irrelevantní. Ono je to možná dobré analyzovat zpětně, což se snažím občas dělat, ale v ten moment to podle mě akorát toho streamera vydeptá, že třeba udělal nějakou věc a najednou třeba dropne to číslo, třeba odešlo 10 lidí. A ten streamer potom v hlavě tak nějak jakoby začne spekulovat, co udělal blbě, a pak jako už to není takové jako přirozené, takže za Jasné, mě je jasné. to fakt jako takto přirozenější, kdy nevím opravdu, kolik je tam lidí a je to vesměs asi v tu chvíli mě úplně jedno. Čiže som to vlastne až rovnaký názor ako Doc McCoy, hej, vypnúť to číslo, viac menej, a nepozerať Ano, sa na to. určitě. Jasné, chápem, okej, celkovo, aký je tvoj cieľ v tomto všetkom, vlastne ty už si, aké by splnil svoj cieľ, vieš, akože tým, že vlastne tým živíš. Preto vlastne mám pripravené otázky vlastne pre ľudí, ktorí sú akože menší celkovo, vieš, to je tá sranda, akože. Ja som sa Okay. snažil trošku upraviť a tak ďalej, a vlastne máš nejaký cieľ v tomto všetkom, alebo či už si dosiel to cieľ, On alebo... ten cíl je asi nekončící, musím říct, protože ta hlavní ambice, jak to vidím já z hlediska svých streamů, tak já se snažím prostě představit nějakou pohodovou komunitu, nějaké místo, ke kterému se lidi rádi budou vracet. A vesměs je to taková jako, někdo to pojmenoval asi docela dobře, jako taková v uvozovkách virtuální hospoda, že prostě tam lidi můžou přicházet, odcházet, jestli se rozhodnou zůstat, tak zůstanou. A hlavně za mě je to o tom lidi nějak zabavit. Jo? Případně jsem velice rád, když se lidi zasmějou na streamu, nebo prostě jakkoliv, když je zabavím, nebo pomůžu jim třeba případně zapomenout na nějaké strasti běžného života, trošku odreagovat, a tohle je asi ta dlouhodobější práce, jakou já v tom vidím. Jasné, ty ako 10-tisícový vlastne streamer, máš akože čas čítať čat, alebo máš trošku nejaký problém? Ešte myslím, že či trošku straggluješ na tom, alebo... Já někdy se pozastavím při tom, že čtu chat až moc. Já jsem velice interaktivní streamer a někdy je to až na úkor kontentu, kdy podle mě jako interaktivní streameři zejména si musí dát pozor na to, nebo ne, že musí dát pozor na tu tvorbu, každý si dělá, jakou chce, ale za mě je nějaké pomezí, kdy člověk čte až moc chat a přitom se potom nevěnuje hře, takže asi nějaká dobrá bilance, kdy měl bych hrát tu hru a zároveň reagovat na chat, ale někdy to samozřejmě ujíždí, protože člověk prostě zapadne do toho chatu a začne tam být nějaká zajímavá debata, která ho jako zaujme, ale v ten Jasné. moment prostě nehraje tu hru. Takže je to takové, vyvíjí se to. OK, chápem. Čiže nejak to bilancuješ, že? Viac menej, by si Snažím se, povedal. ale není to ideální nikdy. Lebo práve, že akože ty väčšinou, neviem, či hrávaš vovko, alebo aké hry hrávaš momentálne, alebo jak to máš? Vovko je teďka momentálně spíš taková jakoby postranní hra. Teďka se věnuju hodně variací her. A Jsou okej. to různé hry. Ale k Vovku se taky vracím jednou za čas stále. Hej, lebo pri vovku akože moc toho času asi nemáš pravdepodobne, či?
Ako N20 chatu. Či? Práve Vovko je úplne jedna z najlepších her na interaktivitu. Really? Tam proste, OK. áno, opravdu. Záleží, aký typ kontentu děláš, ale mě obecně nejvíc ve Vovku baví, když děláš takový ten ležerný content, kdy expíš postavou, procházíš tím světem, děláš Jasné. questy a u toho se velice příjemně kecá, protože zabiješ tam vlka, pokecáš si s chatem, zabiješ dalšího vlka, pokecáš si s chatem, Jasné. chodíš světem, pokecáš si s chatem, takže právě na to Vovko je úplně ideální. Pokud tam neděláš nějaký ten Raid. high-end raid, ano, přesně, raiding a dungeony, kdy prostě nemůžeš číst chat, protože bys byl v háji docela. Chápem. OK, kedy si vlastne prešiel? Koľko máš rokov? Ešte raz, prosím ťa, povedz mi. 24. 24, OK. Kedy si vlastne dospel k tomu, že vlastne si spal jedného dňa, že nejdem do roboty už? Ak sa sme, vieš, akože keď... No, chápeš. Jasně, u mě to bylo tak, že vlastně po tom, co jsem se stěhoval loni, tak mi to dobře navazovalo i celkově ta situace po výpovědi v práci, tak mi to navazovalo zkrátka na ten full-time streaming. Takže jsem si říkal, hele, lepší příležitost už asi nebude, takže prostě jsem do toho šel a nadále to zkouším. Akože jedno s druhým, hej, aký to asi bolo zhruba cca, akože A späť, dozadu, ještě akože jednou, jak to myslíš? koľko rokov napríklad dozadu, alebo tak, že Jo, keď sa jasně, to bylo loni v září to bylo. loni září, okej, pekne, gratulujem, ako fakt, wow. Čo vlastne Děkuji full moc. time streamy, hej, celku, akože, Ano. jak často vlastne robí stream momentálne, každý deň, alebo nejak tak, Když jsem se díval na statistiky, tak třeba, já nevím, kdybych ti to řekl ještě z minulého měsíce, tak si pamatuju, že v tu dobu, za posledních 90 dnů, jsem byl aktivní třeba jenom 5 dnů a to bylo samozřejmě tam do toho, jakoby přišly i Vánoce, takže jinými slovy jako dost často. Myslím si, že asi dost často a většinou, častokrát ráno, večer, někdy klidně celý den, podle toho, jaké mám ještě další plány ve dně. Hej, chápem, dobre. Najbližší cieľ vlastne máš 10, mal si 10 tisíc, najbližší cieľ máš koľko? 15 tisíc celkovo, akože followerov napríklad na Twitchi. Já asi opravdu úplně žádný jako cíl nemám z hlediska toho, co bych chtěl jako nabrat za diváctví. Asi tady tyhle milníky nějak nestavím. Já spíš se snažím stavět jakoby na té tvorbě jako takové a prostě ta přízeň, prostě pokud já věřím, že pokud udělám dobrou práci, pokud nějakým způsobem dokážu zaujmout a ten content bude smysluplný a kvalitní, tak v ten moment se na to začnou nabalovat lidi, ale asi si Jasné. nedělám nějaké ambice, že když zapnu stream, tak bych řekl, tak a teďka prostě do týdne musím vytnout dalších 500 followerů, nebo jinak se zblázním. Chápem, hej, čiže takých 100 tisíc jedného dňa padne určite, hej. Takhle tak třeba zítra. Zítra. Je to zase možné u teba, no. ale akože bol by si rád, aj keby mám tých 100 tisíc napríklad, hej, followerov, či? Bol by si rád, alebo nebol by si rád? To je nejak dobrá otázka. Rád, nerad. Já si myslím, že asi já jsem nejvíc rád v ten moment, kdy cítím, že ten content je smysluplný. Já vím, že se teďka možná moc opakuju, ale myslím, že je to u mě docela častá myšlenka tohle, že fakt nějak nebazíruju na ty statistiky. Takže vesměs asi by se jako nedalo říct, že bych byl nerad, ale nějak extra asi by mě to jako nic moc nepřineslo. Já fakt jako jsem nejradši v ten moment, kdy vím, že ten content prostě stojí za něco. Ale to samozřejmě nejvíc ocení diváci, že jo? To tam musí člověk Jasné, hodně jasné. vyhlížet ten feedback ze strany Hej. diváků. Veľa ľudí vlastne odpovedá na tú otázku, že by boli radšej za menšiu komunitu kvôli chatu. Lebo vlastne akože to by sa ako zbláznili, hej, aj tieto veci okolo toho, vieš. Lebo vlastne jedno prináša druhé. Je akože toxickí ľudia, hej, to tamto, vieš, myslím, že asi. Jasně. Dobre, čo si vlastne myslíš, že robí zlá napríklad, že by si mal robiť lepšie na svojich streamoch? Co bych měl dělat lépe? Já jsem popravdě člověk, co trpí jako dost nízkým sebevědomím, takže tohle je něco, na čem se snažím pracovat a častokrát se přistihnu při tom u streamu, že třeba tak nějak se sám sebe jako v hlavě ptám, jestli vlastně to, co dělám, jestli jako dobrý, nebo jestli jako je to třeba nějak vylepšit. Spíš jako hodně jsem člověk, co trpí možná až přílišnou sebereflexí a někdy mě to jako častokrát dokáže dost dostat do takové jako nepříjemné spirály. Takže kdybych měl něco dělat lépe, tak asi snažit se víc být v tom momentu a neřešit moc jako ty věci, které se člověku odehrávají v hlavě během toho streamu. Wow, A okay. taky, jak jsem říkal před chvílí, asi snažit se pořád vyvažovat tu bilanci mezi tím hraním a interaktivitou. Ale to je taky asi dost záleží, jakou hru člověk hraje, takže je to různé.
Chápem, ale tým, že vlastne máš 10 tisíc followerov, tak asi robíš to dobré, hej? Či vlastne sebavedomie by malo ísť hore, viac menej, či? To nechávam na divácích. Ja si práve nemyslím, že tohle mi nejak boostuje sebevedomí, že třeba přijde nejaké nové množství followerů nebo tak podobne. To se mnou asi nic úplne nedelá z hlediska sebevedomí, musím říct. Škoda, ja som myslel, že ona príde 100K, vieš, 100 tisíc, ale tak dobre. Jedno, neuvidíme. Dobre. Myslíš, že ešte robíš niečo zle, tak, že by si mohol ešte robiť lepšie celkovo, že ja neviem, mohol aj správania, rozprávania a tak ďalej. Mm-hmm. Možno nejaký green screen, vieš, alebo ja neviem. Jasne, jo, takže myslíš i nejaké jakoby, tady tyhle vývoje z hlediska streamu. S green screenem, s tým nápadem si pohrávam, takže možná niekdy do budoucna by mě to zaujalo, protože on je to takové daleko víc imerzivní pro ten stream, že to dokáže, není tam že jo, taková ta, ten obdélník, co zavazí v té hře, a zejména když hraješ nějakou příběhovku, tak ten green screen je dost fajn, protože ten člověk, že jo, může zaplout do levého dolního rohu a vlastně může jako docela dobře vplynout do té hry, takže pro diváky by to potenciálně dokázalo být zkrátka takové poutavější a nerozstylovalo by je to od té hry, takže hej. Asi green screen do budoucna jako na tím uvažuji už další dobu. Chápem, hej, chápem, okej. Ešte ak sa možno vrátiť YouTube vlastne, hovoril sa, že používaš DaVinci, hej, software, tieto veci okolo toho. Ešte jedno, ten dotaz? Robíš ako DaVinci, hej, na YouTube, akože používaš vlastne software DaVinci, program ako... DaVinci som nikdy nepoužíval, ja používam Vegas konkrétne, s Vegasem pracujú. S Vegasem a častokrát ešte i s programem Audacity. Okej. Okej. A nahledovky vlastne robíš v? Ve Photoshopu. Photoshopu, normálne, super, mm-hmm. Hej, dobré, mm-hmm. Tak to sme dva, konečne. Mm-hmm. Výborne. Photoshop go. Yes, Photoshop. Oh yes. Dobre, celko, čo ťa vlastne, ak by si mal vybral vlastne jedno, Twitch alebo YouTube, čo by si si vybral momentálne teraz? Já bych nerad odsekl, kdybychom fakt jako žili v tomhle světě, kde bych si musel vybrat, tak by to v tuhle chvíli určitě byl Twitch, protože Twitch, mě asi v tuhle chvíli jako i trošku víc, ne že baví, no nebudu to nějak rozvádět, prostě kdybychom žili fakt v tomhle světě, tak v tenhle moment teďka bych ti řekl, že spíš Twitch. Okej. Dobré, super, online toxicity lidí, vlastně sretol se s nějakou, alebo tak, celkově jako toxicita těto věci? Tak vyskytujeme se na internetu, takže vždycky je tu a tam nějaký človíček, co se objeví, ale já mám to nehorázné štěstí, že má komunita je tak strašně v pohodě a doslova je i tak nějak jako skoro až naučená vůbec nereagovat na ty lidi a málo kdy se jako vůbec stane, že by někdo na nějaké takové věci zareagoval, častokrát to prostě necháme vůbec jako... Necháme to bez reakce, buď to, nebo prostě je to hnedka, že se střetne s nějakým banem, ale já mám to štěstí, že mám prostě velice, velice laskavou komunitu, musím říct, to je něco, čeho já si strašně vážím. Okay. Velice, velice hodní lidi jsou v mé komunitě a wow. To je prostě něco, co strašně cením. Tak to je potom super, hej, stretáš se s tím nějak často, alebo tak jakože, chápeš? Často vůbec, ne, nedá se. Ty jsi jako často. Velký streamer, vieš, vlastně, chápeš, že ne. Mm. Ne, fakt to, musím říct, že jako fakt mám to štěstí, že ta toxicita je minimální. Ok, si musí zaklepat, víš, čtyřikrát. Ano, je to tak zaklepávám, je to tak. Jasne, to je super potom, hej, poprosím všetky, aby ste nebyli toxický, ale vlastne nevíte, čím ten človek prechádza. Stačí mu, že jeden malý ťuk a proste už sa stalo veľa prípadov, keď si človek zobral život kvôli tomu, aby vlastne si z neho robil z neho srandu na internete a tak ďalej vlastne. Už sa mi stalo dvakrát, konkrétne aj pri Dokovi, keď hral napríklad, čo to bolo, Diablo, Dotu. Hral Dotu vlastne, hral prvýkrát Dotu, vieš, že tamto, ľudia ma napísali, vlastne napísali, že prosím ťa, vymaš to, uništál a tak ďalej. Jasne. A chudák nehral už 12-13 rokov Dotu, aby si vedel. Jasne, napríklad, okay. Hej. Okay. Minulom sa mi stalo ďalší prípad, už napríklad, aké hre to bolo, proste tiež isté, vymaš to a tak ďalej, pri tom vlastne bol nováčik, vieš. Preto vlastne som chcel aj porosiť aj týmto celkovo, že proste nebuďte toxickí, ale skôr tomu človeku pomôžte a tým spravíte o mnoho viacej. Pretože môže sa stane, že bude váš kamarát a tak ďalej, vieš. A o mnoho viacej vám to príde akože do života robiť niekoho druhého šťastným, ako tomu robiť zlé. Čiže ďakujem. Asi toľko k tomu. To je veľce hezká myšlenka, súhlasím. Okej. Mal by si ešte nejaké odporúčanie vlastne novým streamerom, takto celkom, že začneme vlastne na streame, ako na Twitchi a tak, alebo...
Čo by si vlastne doporučil? Napríklad mne, ja by som chcel začať Twitch, aj? A čo by si vlastne doporučil? Ty, že si vlastne veľký ako streamer, youtuber a tak ďalej, tak vlastne ide o to, že vlastne ty teraz momentálne inšpiruješ vlastne tých nových ľudí. Vieš, čo myslím? Ty, že si jeden z najväčších momentálne na tú tleská stenu. Ďakujem moc za to, ja si teda nemyslím, že bych bol nejak extra veľký, už sa opakujú, ale doporučení novým streamerům. Já už jsem na to trošku narazil při jednom z předchozích dotazů, kdy pro mě osobně mě strašně pomáhá a dost mi pomáhalo ve startu fakt jako zakrýt si ty v tu chvíli nerelevantní informace, jako je právě třeba to aktuální množství diváků. Takže to je něco, co bych doporučil určitě všem začínajícím streamerům, prostě nebazírovat nějak extra na ty statistiky a rozhodně podle mě ta práce, kterou dáváte na tom streamu, kterou do toho dáváte, ta by měla vycházet za mě v prvé řadě z nadšení pro tu danou věc, čili z toho, že jste nadšení, že můžete tvořit, že můžete streamovat, že můžete pro lidi hrát hry a bavit se u toho s nima. Tohle jsou podle mě takové jako základní pilíře toho streamování. Mm-hmm. Takže být tam v ten moment a nějak asi nehledět na tady tyhle externí faktory, protože doslova nikdo nemůže ovlivnit kolik vám přijde na ten stream diváků, nebo respektive jestli ten daný divák nepřijde, protože je to strašně i takové psychologické a jak říkám, streamer se díky tomu dokáže dostat do takové velice nepříjemné spirály, takže tohle je asi takové mé velké doporučení. Velké, ok. Dobrá, vrka, mám 30 followerů, hej, na Twitchi momentálně. Mm-hmm. Hrám nějakou hru, hej, s někým, například Rocket League, mm-hmm, něco podobné, příklad. Mm-hmm. A vlastně mě ta hra prestane bavit. Čo vlastne, čo mám robiť, keď mám vlastne založenú komunitu, 30 followerov vlastne na tej hre? Vieš, čo myslím, že teraz vlastne mám vybudovať novú komunitu, alebo čo by som napríklad robil v tom prípade, podľa teba? Tak ultimátny cíl každého streamera je podľa mňa takový, že dokáže prolomiť ty bariéry ohledne her. Že pokud si založíš tú komunitu na základe Rocket League, tak ideálne sa snažím přinést něco, co jim ukáže, že budeš stejne tak zábavný na sledování i u iné hry. Vím, že častokrát to tak není, že prostě hodně lidí sleduje jenom konkrétně třeba WoWko, nebo jenom konkrétně, dejme tomu v tomto případě ten Rocket League, ale nějaká část lidí podle mě vždycky se naváže na to, pokud ten tvůj content cení, tak podle mě si ti vyhledají i u jiných her a prostě za mě já bych na to úplně, to je taky jako dobré, já jsem rád, že jsi to zmínil, já bych úplně extra nebazíroval na to hraní jednoho druhu hry, protože v ten moment může nastat velké vyhoření, kdy streamuješ něco, co tě vlastně ani nebaví, jenom proto, abys tam byl a vlastně sám si říkáš, že u ničeho jiného bys neuspěl, že vlastně nic jiného by diváky nepřineslo. Yes, za mě prostě, já se osobně snažím vždycky v každý moment na daném streamu hrát tu hru, kterou v ten den chci hrát. Mm-hmm. To je za mě jako myšlenka, co bych rád taky představil streamerům. Chápem, dobre. Celkovo ako nový streamer mám sa držať noviniek, alebo mám skôr sa držať toho, čo viem? Tak vieš, čo myslím. Jasne, to strašne záleží na tobie, pretože môžeš byť streamer, co sa venuje novinkám a každé dané novince, ale potom asi bych sa hodne díval, v tom podľa mňa by zase měla přijít ta sebereflexe, pretože človek si řekne v ten moment, hraju ty nové hry, protože mě to baví, anebo jenom protože chci ty nové hry hrát, aby to třeba případně přilákalo nějaké diváky. Tam je podle mě důležité si říct, co to dělá s tebou, jakož to s člověkem, jestli tě to nějakým stylem naplňuje, a když ne, tak já nevidím moc důvod ty nové hry hrát, protože naprosto upřímně, když se podíváš na platformu na Twitch, tak lze být úspěšný i při hraní starých her, i nostalgických her, a na to se lidi taky docela nabalují, musím říct. Jasne, chápem. OK. Dobre, streamujem napríklad prvý týždeň, hej, napríklad Twitch. A nikto mi tam nechodí. Napríklad mám, že nula viewers. Jasne. Mám strašne veľa takých ľudí vlastne, čo, akože vlastne pojmu ako streamu, vieš, a tak ďalej, ako vlastne robím ako tie streamy. A vlastne akože mi hovoria, hej, že proste zapol som stream, nikto mi tam nedošiel, napríklad, vieš, a tak ďalej. Čo by si im vlastne ty odporúčal? Majú v tom pokračovať nejako? Majú niečo zmeniť? Alebo ako sú to dosť ťažké otázky, ja viem, ale... Ale sú to dobré otázky. Ostane sa, že napríklad, že 5 dní proste nikto nedojde, vieš, a tak ďalej, že vlastne majú 0 viewers a tak ďalej a proste, že čo im mali robiť podľa teba takéto. Čo zmeniť hru, pokračovať nejako, alebo že niekto príde raz a... Jasne. Lebo mi sa to napríklad stalo, vieš, že vlastne ja som tiež strieľal nejak 3-4 dní ako sám, doslova sám, vieš, až potom začali chodiť ľudia postupne, vieš, ako... Určite.
Je to, jak říkáš, je to docela složitá otázka, ale je to velice dobrá otázka. Je to něco, co zajímá hodně lidí, zejména, jak říkáš, začínajících streamerů. Za mě já řeknu jednu realitu. Twitch někdy není úplně přívětivá platforma pro objevování nových lidí, kdy častokrát jsou upřednostněni větší streameři a valnou většinu času všechno je řazeno od nejvyššího počtu diváků po nejnižší počty. Takže vlastně ti menší přirozeně vždycky zapadnou a pokud se chceš dostat někomu novému, tak fakt musíš otevřít tu stránku a scrollovat dolů a projít si to, jestli tam prostě něco zaujme. Takže já řeknu jednu realitu a sice, že za tu dobu, co se věnuju tvorbě, jsem viděl už nespočet talentovaných lidí, o kterých já jsem si myslel, že by měli mít prostě úplně super čísla, ale prostě třeba nikdy se to nestalo. Takže ono prostě Prostě, hej. jeden faktor, jedna realita tvorby je taková, že diváci nejsou nikdy, jak to říct, zaručení. Nikdy v životě i třeba ten fakt podle mě nejvíc talentovaný člověk prostě nemusí třeba zaujmout, jako z jakýkoliv důvodu, to je fakt těžké říct, ono je to dost i o psychologii, za mě teda, ale je to prostě tak. Za mě, abych do toho určitě nešel s tím, že v ten den budu streamovat a prostě chci, ať tam někdo přijde. Já bych prostě, vím, že je to těžké, že to je fakt jako hodně i o té psychice. A když třeba člověk, jak říkáš, by streamoval pár dnů a nikoho tam neměl, tak si třeba začne říkat, má to teda vlastně smysl. Potom je to, zase vracím se k tomu hodně o té sebereflexi, že si člověk jako musí říct, co to s ním dělá a jestli i přesto je s tím v pohodě a jestli to zkusí nějak tady tohle to probořit a pokračovat dál a doufat, že někdy v budoucnu se na to začnou lidi nabalovat. Ale podle mě ti lidi se začnou nabalovat v ten moment, kdy ten content je nějaký jako osobitý, nějaký prostě, že to něco těm divákům dá, nějakou. To je Jasné. asi pro každého jiné. Každý divák, že vyhledává ty streamy z jiných důvodů, ale asi prostě, pokud vás to baví, to streamování, tak zkoušet to pořád dál. Takové je asi moje doporučení. A potom Okej. hodně, jestli to můžu rozvést, když tak mě zastav, já jsem strašná tlučuba. Začal se napijem, Tak hej, dobré. jasně, úplně v pohodě. Tak teď mi úplně vypadla myšlenka. Taky možná brát to i jako takovou interaktivnější platformu, kdy je fajn, i když třeba máš málo diváků, zkusit prostě si po konci streamu nebo předtím, než skončíš, čeknout tu tvoji kategorii a třeba zkusit zahostovat nebo zaraidovat jiné podobně velké streamery. A může se to prostě nějak potom interaktivně nabalovat a ta komunita potom se může jako vzájemně podporovat. Takže Jasné, klidně jasné. může tam podle mě být třeba i ten pokus o vytvoření nějaké mikrokomunity, která prostě si bude takhle jako vzájemně pomáhat. To asi taky není špatný nápad, bych řekl. Hej, chápem, okej. Okay. Ohľadom aktivity a takto vlastne aktivita je kľúčom, myslíš, k tomuto všetkému, alebo ani nie? Byť aktívny na Twitchi. Lebo ja som... Valná väčšina. Aha, povídej, povídej, No sorry, skáču do vlastne, řeči. ja som spravil taký test, experiment, kde som vlastne, dajme tomu, že máme 90 dní, hej. Z toho som vlastne 87 dní bol online. 3 dní som bol vlastne mimo, som bol chorý, chápeš? Myslíš, že to je nejaký kľúč? Akože proste byť aktívny každý deň, proste vieš, nejakí noví ľudia a tak ďalej, alebo či skorej mať nejaký rozvrh a tak ďalej. Já třeba úplně nemůžu argumentovat ohledně rozvrhu, protože mně přijde, že já jdu daleko víc dle libosti, daleko víc se nechci vázat. Já totiž nefunguji dobře na nějaké harmonogramy. Já se úplně nechci vázat na to, že i když vím, že ten den budu vysílat, tak asi úplně nechci konkrétně si říct, tak tuhle část dne strávím u toho streamu a vím, že tam musím být každý den v tom týdnu v tu danou hodinu. Já Jasné. to spíš beru tak nějak, jak to přichází a prostě doslova, když mám den, kdy vím, že bych byl prostě úplně jako troska u toho streamu, protože samozřejmě i streameři, že logicky mají špatné dny, jsme jenom lidi a taky máme jako dost velkou část života, kterou nevysíláme, která nejde na internet. Takže prostě pokud si člověk sedne k tomu streamu a dívá se na to OBSko a fakt jako uvažuje nad tím, jestli vůbec ten stream chce zapnout, tak asi možná by se nad tím měl jako lépe zamyslet a říct si, hele, zítra je taky den, i teďka prostě budu radši dbát na sebe, na své zdraví, ať už fyzické nebo psychické. Jasné. A dneska prostě radši nebudu streamovat, protože vím, že v tento den bych asi jako zároveň úplně nepřinesl těm divákům nic moc smysluplného, protože vím, že bych byl asi tak jako skleslejší. Jasné, chápem. OK. Super, Takže super. jinými slovy, já nevím, jestli jsem to neřekl jako zaobaleně, ale podle mě jako nemusí se člověk nutně vázat na to, že byť si myslím, že aktivita je velice důležitá, protože aktivita tak nějak jako dává divákům vědět, že to ten streamer myslí seriózně a že prostě ví, že ten den prostě na něj můžou spoléhat, že pro ně bude streamovat,
Ale zároveň to není podľa mňa všetko, jak už som sa tady snažil naznačiť, proste. Chápem, ok. Vlastne celkovo si akože veľká inšpirácia momentálne, vieš, pre mnohých divákov, tak vieš. Pokud to tak je, tak toho si veľce cením, tady téhle No, možno príležitosti. budeš, neviem. Tak vlastne ďakujem ti za tieto rady, čo si im dal, alebo aj mne dokonca. Není vôbec zač. A celkovo je tu ešte niečo, čo by som zabudol ohľadne toho streamingu alebo YouTube, alebo niečo, čo by si chcel ešte zmieniť napríklad, alebo ty konkrétne. Co bych chtěl zmínit, asi a mě, tak to mě nic nenapadá, jako pokládáš velice super otázky. OK, ďakujem. Čo vlastne teoreticky sa môžem posunúť na ďalšiu časť, čo ty a to. Klidně může být. Môže byť, dobré. Vlastne v druhej časti zistíme niečo viac o tebe. Môže byť. Bla bla. Určitě. Dobre, prvá otázka, Vovka. Pardon. Odporúčanie novým hráčom Vovka. Čo by si odporúčil? Kategóriu, hordu, alianciu, ako postavu napríklad. Dobrá Nápad, otázka pro no. začátek. Dobrá otázka. Jestli začínáme u tohoto tématu, Aliance Horda, tak prostě za mě jsou lidi, co to berou fakt jako seriózně. Já jsem takový jako docela nestranný, protože teďka i nedávno jsem jako rozjel sérii, kdy hraju za Alianci, za Trpaslíka. Já jsem opravdu začínal na Alianci. Já jsem začínal úplně, má první postava byl Night Elf Druid. Ale já jsem vždycky tak nějak jako srdcem miloval Taureny, už od dob, co jsem viděl Warcraft, ty RTSka, že jo, tak prostě Taureni byli vždycky rasa, co mě prostě fascinovala, je to prostě nějaký býčí lid, který vypadá strašně cool, a proto, když jsem poprvé zapl WoWko a viděl jsem, že tam jsou Taureni, tak jsem hnedka chtěl hrát za ty Taureny, ale bohužel v ten moment, kdy jsem hrál s kamarády, tak oni byli na Alianci, takže jsem se musel vlastně přidat na Aj, Alianci s nimi. to je škoda, okej. Ale jinak jsem nestranný, protože mám rád obě frakce. Myslím, že obě ty frakce mají prostě spoustu cool ras. Sranda, ale vlastne Vovko som zapol 4 krát v živote asi, aby si vedel. Celkom OK. sranda inak, že to vlastne Jo? bavím ako s nejakým človekom, ktorý vlastne hrá Vovko teoreticky akože od malička, vieš, ako ty. Jasně. S profikom doslova. Dobre, A jenom každopádně teda k té Alianci Hordě, abych odpověděl ten dotaz, protože myslím, že jsem to nezodpověděl. Prostě vyzkoušejte se, podívejte se na to, co se vám líbí esteticky, případně i lorově, pokud vás zajímá ten příběh, tak si to můžete najít na Wikině, pročíst si něco o těch rasách a prostě každý má jiné, že jo, 100 lidí z toho chutí, každý má jiné názory. Nic OK. není dobře, nic není špatně. Čiže pre mňa ako začiatočník napríklad dal by si Alianciu alebo Hordu napríklad. Hordu, Je Orka, Warriora. to úplně jedno. Je to úplně jedno, vyber si, co chceš a co tě bude bavit. Vždycky, když se lidi ptají, třeba jakou klásu bych měl hrát, tak já jim doporučím něco, co vychází z mých názorů. Já třeba rád hraju šamany, druidy, huntry, mám rád Warlocka třeba. Jo, to jsou jako takové moje jako velice, velice oblíbené klásy, ale vždycky k tomu ještě mám takový dodatek, a sice vyzkoušej si všecko, protože jako každý jsme jiný typ hráče, každého baví něco jiného a ty by si podle mě sám za sebe měl určit, jaká je ta tvá cesta tím světem. A o to víc si to potom užiješ, když prostě budeš hrát něco, co tě naplňuje v té hře. Chápem, hej, ja som skúšal, môže byť Death Knight, je to, Aha, existuje, môže byť, hej, dobre, určitě Death Knight, ano. okay, tak to som skúšal, no, dobre, Velice chápem, oblíbená klása. obľúbená, hej, a vlastne prečo vlastne Ano, ano. moc veľa ľudí nehrá tým pádom, vieš, akože, či, akože, Myslíš, že DKčka nehraje moc lidí? Ne, já bych právě řekl, že DKčka jsou jako velice, velice, velice hranou klásou, velice oblíbenou klásou. a prečo vlastne nehrajú, aký by všetci, aký by, vieš, keď je vlastne taká obľúbená, ak sa smiem Jo, spýtať, jako proč všichni nehrajou tak, DKčka, no, tak v tom je krásný ten svět WoWka, že je strašně rozmanitý a ono, myslím z toho, co vím, tak ty statistiky jsou i docela vyrovnané, jo? Že to není, pokud se bavíme teda o retailu, tak to není asi úplně tak, že některá klása by měla úplně jako valnou většiny jako hráčské populace, jako nějaké jako fakt velké, velké procento oproti ostatním. Z toho, co vím, a já jsem jako nečekoval ty statistiky dlouho, každopádně myslím, že to je jako docela dobře rozmělněno, že tam jsou vždycky rozdíly jenom nějak v rámci několika procent. Chápem, okej. Je možné vlastne jednoho dňa si s tebou napríklad zahrať Vovko? Napríklad akože my dva? Nevylučuje se to, řekl bych, že se to Že nevylučuje. by si ukázal nejaké triky a tipy a tak ďalej. Jako, určitě se to nevylučuje za mě. Pokud budu mít čas, tak bychom mohli něco naplánovat. Dobrá. Ty, že si vlastne obrovský fanúšik World of Warcraft, hej? Dá sa tak povedať o tebe, alebo ne? Určitě, rozhodně ano. Tak som si pripravil quiz pre teba. OK, Okay. tak pojď do mě. Máš tu vlastne jednu otázku a máš tu tri odpovede.
Práve, že tento kvíz je tak jednoduchý, že to asi nie je možné, preto vlastne prečítam otázku a ja prečítam odpovede, dobre? Môže byť. OK, OK, OK. Ktorý vývojár stojí za sériou World of Warcraft? Môžeš odpovedať? Záleží, jako těch vývojářů strašně moc. Těch vývojářů je strašně moc a záleží, jestli se bavíme jakoby o třeba o tvorbě příběhu, nebo o tom artu, nebo o game designu. To je taky něco, co je třeba upřesnit, asi trošku bych řekl. Já nevím, jsou velké jména jako Chris Metzen třeba, který je. O môj bože, dobré. Myslel som ako company, hej, company ako firma. Jo, tak, jasne, sorry. Jasne. Tak. Ty odročíš nejaké mena dávať, vieš úplne, že čo. Jasne, tak Chris Metzen, pro ty, co neví, je fakt dôležitá postava z hlediska Warcraftu, to je proste človek, co dal tomu ten smer, takže on je jeden z tých lidí, z té kreatívnej stránky věci, kdy on tomu dal hodne tomu svietu. Mm-hmm. Napadá mne Mike Morhaime, mne napadá, ten byl jeden z zakládajících členů celkově i Blizzardu. Takže Blizzard Entertainment, OK. To bola odpoveď. Jo, ako ty myslíš takhle, ako by to studio, co... Áno, sorry. Aha, tak to jasné, jo. Ja si myslíš, ako konkrétne, ako mena, ako vývojáři. Ale nejaké. Ako odpovedal si, takže povedi, vieš. Jo. Dobre, druhá otázka. Kedy vyšiel Datadisk World of Warcraft? Wrath of the Lich King. To vieš, bylo... Vieš presne dátum? Přesný datum, počkej, zkusím střelit. Mně se zdá, že to je 28. listopad 2008. Viděl bys po anglicky spovedať měsíc vlastně? Jo, no, november by to měl být, 11. měsíc. 28.11.2008, nebo tak nějak? Trafil si dve, ale den si netrafil. Ten den je mimo, já si myslím, že tam mám... Někdy vím, že to byl listopad 2008, ale... Polovička, no, z toho. Čiže 14. novembra. Takže 14. Okay. Nevadí, pohode. Mm. Od akého levelu ste mohli mať prvého mountov vanilé? No, oni to teraz zmenili, ne? Má taký pocit. Ešte jednou ten dotaz sem nepustil. Od akého levelu ste mohli mať prvého mounta vo vanilé? Ve vanilé, 40. To bolo level 40. Ok, je to správne, super. Nice. Ako sa volá mesto v hore? Ironforge, ok, správna odpoveď. Za ktorú rasu z nasledujúcich možností môžete hrať? Taká blbosť, ne? Nočný elf, Avergen, alebo temne rytieri? Nočný elf. To je fakt, čo bolo. Ok. Hej, ono je tak vlastne správne, že vlastne musím teraz čítať odpoveď, dobrá. Jasne. Bože môj. Tak to bude strašne ľahké. Ktorý z týchto kontinentov sa nachádza vo východnom kráľovstve? Asgard? Aha. Asi ne. Azeroth alebo Pandora? Azeroth, ale to je docela vtipné, že tohle se retkonovalo. Tady, když se podíváš na úplně původní mapy vývoje WoWka, tak Azeroth se, pokud se nepletu, tak vlastně Eastern Kingdoms, ten velký kontinent, ano, na spodu byl označený jako Azeroth, ale oni to retkonuli a teďka ten celý svět jako takový se jmenuje Azeroth, ta planeta. Aha, takže, okay. Tak dáme Azeroth, hej, hovoríš. A je to správne. Ano, je to tak. Dobré. Ako se volal prvý datadisk? Prvý. The Burning Crusade. The Burning Crusade. Správne, super, Andera. V ktorom z... A tady ve ktorom ja som začínal, mimochodem, jenom tak pro doplnení. Tak začínal, hej, hovoríš. Mm-hmm. Hej. Vieš, nejak rozvieš, že koľko som rokov vtedy o tak nejako, alebo ak sa nespýtať? Počkej, to musel byť, tak, myslím, že mi bylo asi 8 let. Mm-hmm. Přibližne. OK. Wow. A vtedy si už akože mastil, hej? Viac menej. Áno. Ešte dřív dokonce. Ešte dřív. Asi za to šťastie. Áno. To môžem třeba klidne na to narazit ešte v další části, kdyby si chtěl. Teďka ti tam nechci do toho skákat. OK. Dobre, tak dáme ďalšiu otázku. Blablabla. V ktorom z dungeonov v datadisku Wrath of the Lich King sa nachádzajú bossovia Elder Nakox, Prince Taldaram, Jedoga Shadow Seeker, Herald, Volazer a Amanitar. Ktorý dungeon? Chceš odpovede, alebo dáš to aj bez toho? Počkej, ja přemýšlím podľa toho Heralda Voláže, to bych měl vedieť. Ja si vybavím, jak on vypadá, ale teďka přemýšlím, do ktorého dungeonu ho zasadiť.
To podle mě bylo až po kataklizmu, tady tohle z toho, že to byl nějaký jako postkata revamp. Zkus mi říct ty možnosti. Já bych takhle z hlavy typl Black Phantom Deeps, ale nejsem si jistý. Okay. The Calling of Stratholme, The Old Kingdom, the Oculus. To sú odpovede. Je to Bčko. Old Kingdom. Mělo by to tak být. Správne. Áno, jo. Dobre, našťastie máme iba 15 otázok, hej, aby si vedel. Takže neboj sa, neunúdim ťa nejak smrti, alebo tak. Ne, v pořádku, je to zajímavé. Ktorého bossa môžeme nazvať plamienok s veľkým kladivom? Ragnaros z Raidu Molten Core. Správne. Dobre. Ako sa volá postava, ktorej bratom je Malfurion? Illidan Stormrage. Illidan, hej? Mhm. Správne. Dobre, super. Ako sa volá hlavné mesto temných elfov? Darnassus. To neviem. Mám tu Dalaran. Ne, počkej, Dalaran? Silverbone City? Šadra jo, myslíš elfu, myslíš krvavých elfů, tak to je Silvermoon City potom. Silvermoon, hej? Áno, to je hlavní město krvavých elfů. Ako sa volá hlavné mesto temných elfov? Temných elfů, tak to by měl být Darnassus. Je to ako vlastně Dalanar. Dalaran je město mágů. Dalaran je město mágů, to by měl být Darnassus, který vlastně, to je město na stromě Teldrassil. Tak asi to někdo pokazil, no nevím. Potom. V pořádku, to si nevím. Ako to je veľmi viac, vieš, ako im, takže no. Ktorou farbou sú označené najzácnejšie predmety? Já se přiznám teďka, tohle nebudu vědět, protože já mám snížený barvocit, takže já moc barvy nějak neřeším. Ale je to oranžová. Správne. Výborně, výborně. Ďalších 5 euro, ale nesrané. Ktorá z profesí nepatrí k zberu? Chceš otázky a odpovede, alebo... Tak tam asi záleží podle toho, co tam... Já bych ti řekl, jaké jsou zběračské profese, ale nevím, protože to je taková spíš ta debatovací otázka, že mi asi vyčteš to, co tam jako nemá být. Mining, skinning, alebo alchemie, či skinning, sorry, alchemie. Alchemie není zbývací. Alchemie, OK. Akým hrám patrí World of Warcraft, ako typ hry, vieš, akože, je to horor, je to akčné. Je to MMORPG. Presne tak, super. Môžete hrať vo WoWku za ľudskú rasu? Ešte jednou za koho? Za ľudskú rasu. Ako ľudí. Je to tak, lidská rasa tam je. Dobre, tým pádom je to zodpovedané. Pekne. Nice. Jedna bola zlé, ale to bola nejaká divná otázka. To akože, no, bohužiaľ. Ale ako hovorím, tento podľa mňa bol nejaký ľahší, by som povedal. Či? Podľa teba. A byly to takové ako v pohode otázky. Ja si myslím, že to je prípadne i zajímavé pro ľudí, co Vovko nejak moc neznají. Tak zase by bylo asi horší, kdyby sme tady dávali nejaké jako fakt deep otázky ze světa Warcraftu, ktoré bych ani ja sám nevěděl třeba. Hey. A to asi ja mám veľké mezery, to se přiznám, jako, že fakt nejsem rozhodně nejaký lore master nebo tak podobně. Ale ako už si je v pohode, kvíc, je, dalo sa. Jo, velice v pohode, já děkuji za kvíc. Nečekal jsem ho, to bylo překvapivé. Ani já jinak, úplně, ale dobré. Dobre, ak sa môžem vlastne odpovedať od Vovka, alebo chceš niečo ešte tomu dať, alebo pripomenúť, alebo niečo podobné, ohľadne World of Warcraft? Asi mi nic nenapadá, pokud nemáš nejaký dotaz, tak mne osobne nic nenapadá. Dotaz nemám, ale keby ste chceli, no to vlastne aj YouTube channel, máte strašne veľa videí ohľadne World of Warcraft, ale myslím, že strašne veľa videí, koľko, 240, tak nejako, 200? Nie, že všetky akože o Warcraftu, ale to je jedno. Z hlavy ti neřeknu, musel bych se podívat, jestli je to relevantní. Tak počkej, já ti řeknu konkrétní statistiku. Ne všechny budou o WoWku, ale celkově, počkej, YouTube to strašně rád mění všecko. YouTube to všecko strašně rád mění. Teďka to nebudu dohledávat, já si myslím, že to asi jasné, není pohodě. Nějak extra. Je jich víc jako 100, hej. To je určitě. Jo, tak. Ještě no? Že je jich víc jako 100, jasné. Hej, určitě, ano. Vyspalo to jisté, je super. Ano, jo, no, tak jsme se trefili hezky. Dobre, ohľadne, ak ideme mimo WoWku vlastne, hej teraz, aký je tvoj životný sen?
celkovo, čo by si jedného dňa chcel, akože, neviem, mať rodinu, alebo, ja neviem, auto nejaké, vieš, alebo určite niekde v Jasne. Malibu. Auto rozhodně ne. Já nejsem motorista, nemám nějakou zálibu v autech, motorkách, v tomhle tom, to je úplně mimo můj svět. Já miluju hudbu, obecně miluju hudbu, ale nedokázal jsem nějak zatím se v ní realizovat. Takže možná třeba zkusit začít něco dělat jako hudebně. Asi jako nenutně, aby to mělo úspěch, ale prostě jenom nějak jako dál se tvůrcovsky vyjádřit. Takže možná se věnovat trošku víc hudbě. Možná bych se chtěl začít věnovat fotografování, musím říct. Teďka zejména v posledních letech si koketuju s Okay. nápadem toho. Já jsem člověk, co miluje přírodu. Já absolutně zbožňuju túry a stanování a všechno tohle. To mám jako v sobě hodně, hodně hluboce zakořeněno. A proto jako mě by dost asi bavilo, podle mě i jako věnovat se třeba fotografování přírody a tohle. Dobre, ak si hovoril vlastne ohľadne hudby, hej, že miluješ hudbu a tak ďalej, hráš na nejaký nástroj alebo také niečo, alebo či? Hraju na kytaru, ale velice amatérsky a velice, velice, velice příležitostně, takže asi není jako nic moc, o čem jako se bavit z mého hlediska. Či videl by si niečo zahrať na tom, alebo také niečo? Radši ne, nechci urazit všechny hudebníky. Napríklad Metallicu by si mohol dať. Nothing else matters. Metaliku, možná Enter Sandmana, To vážne až tak? Počkaj, čo? ale jenom ten základní riff, ale jakoby, Ale Nothing else matters by si vedel, ne? Viac menej, tak či? to je klasika, to je jenom vybrnkávačka na otevřené struny, ale to nebylo by to dobré, bych řekl. Hrozné. Velký Hrozné, rešpekt, velký hrozné. rešpekt. Jakoby... Velký rešpekt, wow. Jsem pokazil. Okay, ještě jednou. Musím říct, že jsem nečekal, čemu mě tady vystavíš. Dopředu, hele, nevím jako, co všechno tam dáš, ale musím říct, že se klepu. Jo? Já nejsem totiž jako zvyklý takhle jakoby s lidma sdílet nějakou jako svoji hudební stránku věci, takže fakt se omlouvám všem jako hudebníkům, které jsem tímto urazil, protože, jak říkám, jsem velký, velký amatér. Takže těším se na edit potom. Ano, ano, výborně. Yes, yes, yes. To byl Dobré. mimochodem Foo Fighters Everlong. OK. Ja som myslel, že to je ona, zvučka z priateľov, ale dobre, no. Ale nesrandujem. Nie, srandujem I'll akože. be there for you. Nie, veľmi super to bolo. Akože amatér určite asi nejsi podľa mňa, a keď sa tak No, berieš. ne, ne, sem, ro rozhodne sem. Samouk, amatér a sem taký nervózny a rozklepaný. Akože, hej, no, dobre. Hej, to by som v živote vám napríklad ja nedal, vieš, celko, akože ako amatér, vieš, lotiš, akože ale, Jasne, jasne. no, chápeš, že jediné, že by som to rozbil vlastne, vieš, a ty by som vlastne Jo, zahral jo. hudbu, vieš, akože. Dobre, toto by sme vlastne mali viac menej.
Čiže vlastne tvoj životný sen je nejaký teda tým pádom? Vlastne byť akože niekde na podiu a tak ďalej? Alebo vlastne hrať tam pre nejakých ľudí? Alebo chceš byť ako Andre Ryu? Alebo Ryu, či jak sa píše? Ovla. Jako, hele, z hlediska hudební tvorby nemám jako nějaké velké ambice. Já si myslím, že asi se nikdy nedotlačím tomu třeba, abych jako před lidmi něco zahrával živě. To si myslím, že mám nějakou bariéru, nějaký blok. Jako, nevím, že jako mně osobně přijde, že není o co stát a já tu hudbu beru jako něco, v tuhle chvíli to beru jako něco pro sebe. Něco, co jako mě nějakým stylem pomáhá třeba se odreagovat, když mám třeba těžký den. Tak si vytáhnu na chvilku kytaru a zadrnkám si nějaké riffíky. Jasné. Jako třeba chvilku, byť jen chvilku a pak to zase odložím. A mám chvíle, kdy hraju třeba na kytaru každý den v týdnu, aspoň na chvíli, a pak mám chvíle, kdy tu kytaru nevytáhnu třeba měsíc klidně. Takže je to takové různé, spíš asi cítím, že to je jako nějaká má osobní potřeba. OK, chápem. Mm-hmm. OK, čiže vlastně, ak se vrátím náspět, to budu vlastně čet, to je sen celko. Můj sen, to je takové hodně filozofické, ale já bych rád žil spokojený život. Že okay. Jako ve výsledku až někdy budu ve velice pokročilém věku, abych si mohl zpětně říct, hele, jakoby dělal jsem, co mě bavilo a Jasně. Tak nějak jsem dělal ty věci, co mě naplňují, ale pro mě asi ten rozhodující faktor je, jestli jsem prostě dokázal nějakým stylem obohatit lidi, třeba i skrze svoji tvorbu, ať už třeba že jsem dokázal zlepšovat dny nebo prostě pomáhat přicházet na jiné myšlenky. Takže já asi takový jako můj velký ultimátní cíl je snažit se prostě vnášet do světa větší pozitivitu. Přesně. Takže doufám, že se mi aspoň trošku daří skrze streamy. Chápem, OK, jasně, chápem. Těžko mám jakože něco podobné, hej, dobré. To je hezká myšlenka. Jasné, určitě, hej. Dobré, celko máš nějaké moto, alebo nějakou takovou věc, které se držíš, alebo... Moto. Diváci mi říkají, mám takovou jako side přes dívku, která je loupák. Tady tohle vlastně vzniklo z vovka, protože loupákům se říkalo jako lidi. Loupáci byli lidi, co neuměli třeba moc dobře hrát tu hru. A to za mě sedí úplně naprosto jako dobře, protože mně přijde, že já na co šáhnu, tak to nějakým stylem dokážu pokazit, ale třeba v tom nejvtipnějším způsobu. Jo? Takže já to dokážu pokazit tak, že si nedokážeš představit, že to takhle vůbec pokazit šlo. Takže ono, ten loupák jako docela dobrou přezdívkou pro mě, protože fakt já na co šáhnu, to dokážu jako neskutečně zmastit. Jasné, chápem. Takže asi jako loupák, není to úplně moto, ale je to něco, k čemu se často vracíme, jako že lidi říkají, ježiš, to je loupák. Hej, my tomu hovoríme jako loupání za máku, no, ale tak niečo spoločné, ale dobré, chápem. Dobré, či si ten dobrý, je viac menej, jak sa hovorí. jak to myslíš? Že si ten dobrý viac menej, jak sa hovorí. Dobrý ako, chápeš? Dobré, to je relatívne, akože... Ja som ukázal toto, vieš, že chápeš. Jo, jasne, áno. Jasne, no. Dobre, kam si išiel teraz na dovolenku, kebyže ti zaplatím lístok? Zaplatím, ale kam by si išiel? kam bych šiel? Jestli sa bavíme fakt o niečem vysneném, tak... Já bych někdy v životě chtěl vidět nějaký fakt takový ten tropický ráj, jo, nějaká fakt Papua Nová Guinea, nějaké Bahamy, Havaj, nebo wow. Něco takového, jo, něco nebo do Kap Verdy, ale to je fakt jako spíš taková jako, sen. Jako snová destinace, to si myslím, že tam se nikdy nedostanu, takže kdybych měl být víc při zemi, já osobně miluju i krajinu naší země, já fakt jako zbožňuju Českou republiku a my jednou aspoň ročně jdeme vždycky na nějakou túru, že se jdeme procházet prostě tou přírodou. A pro mě, jak když jsem v přírodě, tak já se tam cítím strašně, strašně jako doma, protože člověk se jako cítí uvolněně, dýchá ten čerstvý vzduch a je to prostě, má to něco do sebe, tak jako procházet se po těch horách, kopcích a je to strašně fajn meditační záležitost pro mě. OK, super. Dobré, vlastně ta druhá otázka je za prvou. Kam jsi se přestěhoval? Kam se přestěhoval? Kde by si vlastně žil už do konce života například. Založil rodinu a tak dále, streamoval, jako streamoval odtěl věc méně. Tak já vzhledem tomu, že streamuji pro české publikum a tak nějak rád dělám s nimi srazy, tak je pro mě úplně nejlepší streamovat tady, jako u nás doma. Okay. Ale kdyby, jestli existuje jako nějaká cílová destinace, o které jsem vždycky snil, tak já jsem vždycky chtěl bydlet ve Švédsku. Vždycky jsem chtěl bydlet ve Švédsku a to se mi dokonce i dvakrát teďka jako potvrdilo, že tady ten sen je prostě, je to za mě krásná země z mé zkušenosti s úžasnými, velice, velice milými lidmi
A vlastně byl jsem tam v životě dvakrát ve Švédsku, jednou na velice krátkou chvíli na den, asi to byla taková spíš Eurovíkend zájezd. Ale teďka loni se mi podařilo, jsme byli vlastně s partou přátel ve Švédsku na necelý týden, pokud se nepletu. A byl to prostě úplně úžasný zážitek, jo, do té míry, že jsme si vždycky zhodli na konci dne, že wow, tady to fakt má něco do sebe, pojďme se přestěhovat. Wow, okay. Ale spíš tak ze srandy, ale opravdu Švédsko je krásné a ještě o to víc bych někdy se tam chtěl vrátit a projít tu přírodu, jak říkám, ty túry a tohle, to mě strašně naplňuje a ta příroda prostě, ať už je to Švédsko, Norsko, Finsko, ta severská příroda je prostě sever. Strašně krásná. Hej, přesně. Island, ne? Určitě, někdy bych chtěl rozhodně vidět Island. Nevím, jestli na přestěhování, protože to je jaksi jako hodně, hodně už mimo mísu, ale... Tak zase můj sen, víš, jakože... Vlastně, ano, určitě, krásný sen. Hej, vlastně žijí v Anglii, víš, že odo mě to je vlastně kousek, dvě hodinky, víš, letadlo, čiže... No, nejde to možná. Vážně, ty bydlíš v Anglii? Vážně? Jo, jasně, hej. Tak to jsem nevěděl, já jsem myslel, že jsem má na Slovensku, tak to je pro mě překvapení. Okay. Čiže vlastne ešte mimo toho, sorry, vlastne ty robíš zrazy, hej? So svojimi akože divákmi komunitou a tak ďalej. Děláváme, áno. Když je tá príležitosť, tak se plánuje. Vlastne letos máme naplánované dva srazy, ale ešte sa neznají ako konkrétní data, to teďka ladíme. A kde to je presne? V akom meste, alebo jak to máte? Jeden sraz bude brněnský a druhý bude pražský. Okay. Protože jedna strana diváků si stěžuje, když to je moc daleko a teďka nemáme tam jako žádnou destinaci pro Slovensko, ale bohužel už jako žádný asi další termín tam nenaplánujeme, protože do Anglii. Brno bych řekl, že a to už je úplně jako mimo. Jasné, čiže akože môžem jednou dňa dojsť na tvoj zraz, hej, dáme fotku a tak ďalej, pokecáme. Jasne, určite. Teším sa veľmi, dobré, hej. No, výborné, super, ja sa také budu tešiť. Dobre, super, nadará, môžete aj posúdám, ale len srané. Ale ne. Dobre, ak by si ešte mohol vymazať nejakú spomienku na nejakú hru, vlastne asi vieme, ktorá by to bola, ale kebyže vlastne vymažeš, že akože máš tú čarovnú hulku, ktorá hra by to bola, že vlastne by si začal hrať doma úplne. Bez toho by si vedel, čo to je vlastne. Jo, ako takhle, ja si to myslel, že bych jí vyškrtl úplne, že bych na ní nejradši zapomněl, že jsem nikdy začal vůbec hrát. Naopak, no, hej. Jako naprosto upřímně, tady řeknu velice, velice jako očekávatelnou odpověď, asi si řeknu WoWko, protože WoWko je fakt ta hra, která, když jsem to hrál poprvé, tak mě to úplně pohltilo a ty prvotní dojmy, co to zanechalo, byly úplně prostě dechberoucí. Chápem, hej, dobré. A kdyby chtěl říct nějakou, jakoby, méně obvyklou odpověď, tak hra, co absolutně zbožňuji z dětství, je Half-Life 1, takže možná případně tohle bych si rád zahrál zase očima člověka, který to nikdy neviděl, protože to je pro mě strašně stěžení hra. Hej, chápem. Horory hraješ nějaké, ale tak, či celkovo se vyhýbáš tomu? Ne, že vyhýbám, ale hraju je velmi málo. Hráli jsme na streamu, já nevím, třeba napadá mě Phasmophobie, Amnesia, The Dark Descent, to jsou jako dvě super hororovky, když Phasmophobie hodně lidí nepovažuje úplně za hororovku. Každopádně, co je pro mě asi největší teror, co jsem kdy zažil, teďka jsme na streamu nedávno rozjeli Subnautiku. A ta hra ani, a to je pro mě největší urážka, ta hra není na Steamu ani kategorizovaná v kategorii hororu. Ale já jsem nehrál strašidelnější hru, protože já pravděpodobně trpím talasofobií, což je vlastně strach z hluboké otevřené vody. Hey. A ta hra je pro mě teror, to je prostě teror. Kontinuálně, každou sekundu, ano, ne, opravdu fakt jako, asi jsem nehrál strašidelnější hru, musím říct. Wow. Že fakt já u toho doslova zažívám jako klepačky rukou, musím říct. Ja práve že mám najväčší strach z toho, vlastne keď som pod vodou, vieš, to je to. A ty vlastne máš akože problém s tým, že vlastne otvoreným priestorom, viac menej, vieš, ako oceáni a tak. Proste obecne hlboká voda. Jako obecne hlboká voda, ale podľa mňa není horší pohľad, než že je človek uprostred ničeho, v otevřené vode a vidí jenom jako temnotu. To je pro mňa, to normálne, to mi nedelá dobré pocity vôbec tohle. Chápem, hej. Ak sa môžem ešte vrátiť vlastne, ja sa ťa vlastne viac menej pýtal nejaké otázky, asi možno 3 otázky dozadu, hej? Mm-hmm. A ťa vlastne začínali, že aký máš sen? Či vlastne tvoj sen, akože žijú vo Švédsku jedného dňa si hovoril, hej? Viac menej. On je to takový spíš asi ako dosť sen, nesen, pretože ja si nemyslím, že to je reálne, abych sa přestěhoval do Švédska, ale nazveme to snem asi. OK, chápem. Dobre. A tam vlastne myslím, akože môžeš založiť rodinu a tak ďalej, hej? Viac, akože viac menej. Co by se dělo ve Švédsku, to by se uvidělo. To by zůstalo ve Švédsku. Ano, jste jako Las Vegas. Dobré, koho si nejvíc obdivoval, když jsi bylo dítě? Asi nějakého hrdinu, taky něčo, alebo?
Dětské hrdiny, to je dobrá otázka, tím jsem dlouho nepřemýšlel. Koho já jsem hodně obdivoval v dětství? Okrem Já jsem Spider-Mana. měl, já jsem, přiznám se, nikdy nějak extra na superhrdiny nebyl. Já jsem nikdy ani do teďka nějak jako extra Marvelovky, jako něco málo jsem viděl, ale co se týče superhrdinu, tak asi ze všech nejradši mám Batmana. Musím říct, Batman je pro mě jako asi nejbližší superhrdina. Co Okay. se týče, já jsem miloval dokumenty jako malý a dost často se k ním vracím, takže obecně jakoby přírodovědecké, geografické dokumenty, takže řeknu třeba takovou jako fakt dost basic odpověď a sice Steve Irwin je prostě strašně velká inspirace pro mě a pro řadu dalších lidí, co Okay. se nějakým stylem zajímali o přírodu a celkově dlouhodobě obdivuju, absolutně zbožňuju Davida Attenborougha a jeho dokumenty. Vlastne ten typek, neviem, jak sa už volal teraz, čo vlastne robil tie najnebezpečnejšie veci na svete. Myslíš, jak se nechal kousat? Neviem, všetko robil ako, fakt Aha, akože. já jsem si bavil toho Coyote Petersona, jak se nechal třeba bodnout nebo jakoby bodnout od nějaké té fakt jako velice nebezpečné včely nebo strašně Prečo to robia tí tohle. ľudia? Nechápem fakt ako, okej. Jo, je to. Co Okay. neudělat pro diváctví? Hej, a momentálne teraz máš nejakého akože nejakého hrdinu, čo sa týka vlastne streamera, akože nejaký tvoj inšpiráciu a tak ďalej. Ty ako Tak nieza... určitě velice, No. určitě velice inspirujícím člověkem je Bake. Jo, Arcade Bulls je strašně, strašně super člověk, který do toho dává neskutečné množství práce a za mě to, co dělá, je to obdivuhodné. Je to něco, za čím jde vidět, že si stojí a jsem prostě rád, že mu to takhle vychází. A vlastne čím to je, že je taký úspešný podľa teba? Akože chcel by si vidieť o nejakom, podľa mňa, hej? Možno, alebo... Jako on, nutně neříkám jako on, já bych chtěl být sám sebou. Já nechci být jako nikým jiným, takže já prostě obdivuju rád lidi a prostě obdivuju je za to, co dělají a rád se nechám třeba inspirovat případně nějakými činy třeba nebo i nějakým jako pozitivním smýšlením, ale k té otázce, proč je tak úspěšný, protože do toho dává práci. Bake je fakt jako velice, velice pracující jako člověk, jak by řekl on, jak by mi uznal, až občas workoholisticky fakt na tom maká, takže ta práce prostě nese ovoce v jeho případě. OK, chápem. Či maká vlastne ako promotion, alebo maká akože aktívny, alebo čo myslíš napríklad? Jak myslíš ten dotaz ještě jednou? Asi úplně Že nerozumím. prečo je vlastne akože tak úspešný? Či je to promotionom, alebo tým, jak maká, alebo tým, ako má komunitu, alebo tým, že je aktívny, alebo... Tak určitě tou komunitou, Bake jako je velice, velice interaktivní streamer a stojí si za tou komunitou a kdybych to měl zhodnotit, tak tou jeho aktivitou, tím, jak prostě do toho dává tu práci, tak na to se lidi nabalují a vidí, že prostě do toho dává to úsilí a že je smysluplné ho sledovat a podporovat ho. Ok, chápem. Čiže ja napríklad, hej, ja neviem, čo sledujem. Či mám by som sledovať, hej, podľa teba, Arcade celkovo. Bulls určitě je jako streamer, který si zaslouží pozornost. A Ok. jestli můžu ještě vyzvihnout svého kamaráda, co je pro mě velkou inspirací, je můj kámoš Segatik. Segatik je též člověk, co streamuje, máme společně i podcast Loupák s Knedlíkem. Je to člověk, se kterým jsem si neskutečně sedl. Neznáme se jako zdaleka tak dlouho, ale přijde mi, že to je, kdybychom se znali celý svůj život. Jo? To je člověk, co mě prostě strašně inspiruje svým smýšlením, svým pohledem na svět, tím, jak šílený je, jak máme prostě strašný průnik v tom našem fakt nahodilém a absolutně střeštěném humoru. Takže tohle Wow. je pro mě jako inspirace, Tak taky to je musím super říct. potom. Hej, chápem. Dobre, dobre, jasné. Aké je tvoje šťastné číslo napríklad? Šťastné číslo, já mám rád dvojku, ale úplně jako Dvojku. nahodilé. Dvojka je dobré číslo za mě. OK, dvojka. Môže byť. Máš nejaký príbeh tomu, alebo vlastne random celkovo tieto veci? Asi ani příběh ne, možná je to nějaká lidská předpojatost, když jsem si prostě v raném věku řekl, hele, dvojka, to je moje číslo. A jako Chápem, hej, jo. Vlastne keď som menší, tak napríklad ja som hral futbal, vieš, ja som vlastne, Aha. akože väčšina brankárov, ja som brankár, vieš, akože, OK, nie že som OK. veľký, ale chápeš, akože bol som dobrý. Jasně, No jasně. vlastne tí Tak Angláni brankári... hodně žijou fotbalem, že jo, z toho, co vím, takže tam si jako doma skoro. Prosím? Ako? Že Angláni hodně žijou fotbalem, takže tam si skoro jako doma. Práve že ja nejsem, no to je to, lebo proste povieš, že máš rád United, vieš, a teraz City, no aj fanúšici idú po tebe, vieš, zase naopak, vieš, proste.
Čiže ja som vlastne povedal to, že vlastne nemaním nikomu proste vodka, vieš, akože, OK, lebo, ty OK. vole, to sú To je... také a ty sa tu dejú, že tu by si neveril, ako fakt. Ja som Jasne, to je Manchester... tá diplomatická odpoveď. Hej, vlastne ja som Manchester, vieš, to je tá sranda, že vlastne United a OK. City, no. Ale akože oni sa dokážu spojiť proti Liverpoolu napríklad, vieš, proste ich OK. nezačal nájsť na svete, ja neviem prečo. Ale ako viem z histórie a tak ďalej, hej, ale to je jedno. Jasne. Dobre, ďalšia otázka vlastne, ako si dlho, najdlhšie vlastne nespal? Bez spánku si bol. Ja som človek, co má rád spánek, takže popravde asi som nikdy jako neměl nějak extra dlouhou dobu, že bych třeba... Já si myslím, že jsem nikdy nešel déle než 30 hodin. Vím, že určitě u streamu, můj nejdelší stream, co jsem kdy měl, tak to bylo při releaseu TBC klasiku, tam jsem měl maraton, který měl trvat 24 hodin, Pane Bože, OK. ale pak trval, pokud se nepletu, protáhli jsme to na 25, ne na 26, takže tohle byla asi nejdelší doba, co jsem kdy nespal, musím říct. Jasné, chápem, OK. Čo vlastne Vovko aj zase? A u čeho iného než uvka. Hej. Dobre, ohľadne gitary vlastne to sme prebrali všetko okolo toho, hej, viac menej. Zahral si nám niečo? Hrozne teda, ale zahral. Dobre, máš ešte nejaké hobby alebo také niečo okrem toho vlastne, že okrem streamu, okrem gitary, čo ešte rád robíš napríklad také? Mám, jak říkám, hudbu, rád poslouchám podcasty, když mám čas. Což moc prostoru volného nebývá častokrát, ale rád sleduju filmy, seriály. Takže filmy, seriály jsou jako velkým koníčkem. A obecně videohry, jako mě se to dost propojuje s tím streamem, protože rád se bavím o videohrách, rád se zajímám o to, jak byly stvořeny, jak se vyvíjely, co do toho šlo. Takže tohle z toho. A mám i takový jako chovatelský počin, to můžu ukázat, když mi dáš chvilku. Bože, to není hada o pavúk. Bože môj. Mám i takový chovatelský počin, tady tohle je Iggy. Dragonfly, Iggy. hej? Alebo tak niečo. Ano, je to Agama vousatá, Bearded Dragon, anglicky se to OK. jmenuje. Wow. Takže tohle je můj fešák, kterého absolutně zbožňuju. To je Takže starat se o super. něj, pečovat o něj a tak podobně. Tak já ho schovám určitě do terárka. Jasné, Tak, pardon za přerušení, chtěl jsem jasné. ukázat, takže tohle je taky koníček. Chování Pohode. Agamy. A sranda je na tom tá, že vlastne, ty, jak si odišiel, vieš, tak vlastne, že idem ti ukázať, to som hovoril, že to, to nie je pavúk alebo had, vieš, ale tak chvála Bohu, nie je dobré. Nemáš rád hady, jo? Ani pavúky. Akože hadi mám v pohode, vieš, len moc neverím, ale pavúku akože neznášam v Anglii, proste čo sú tí pavúci, tí kardináli, tí vole, to fú. Rozumím, To no, nechceš, rozumím. to nechceš, fakt, ne, ver mi. Díváš sa dozadu, jestli tam náhodou není nejaký. Hej, presne tak. Oni väčšinou sú ako september, no, november, október a takto, vieš, akože Jasne, jasne. vtedy je ich čas vlastne, kedy akože lez do domu, vieš, a proste kokos. Ne, proste ne. Dobre, či vlastne ešte máš rád akože tvorbu hier a tieto veci, ako čo by vlastne za tým, hej? Či vlastne si sa napríklad o WoWku asi zaujímal viac menej, hej, že vlastne vytvoril Dosť WoWka? polovko, OK. áno. Napríklad, ja neviem, GTAčko a takéto veci, ťa ma zbralo, alebo čo? Absolutně miluji. Z dětství GTA San Andreas. Vice City jsme hráli hodně, když jsem byl malý, ale San Andreas je pro mě jakoby jedna, řekl bych třeba z top 3 her z dětství. OK, a trojka? GTA 3? Trojku nemám zkušenost, bohužel. OK, chápem, dobré. Chápem, OK. To by asi, ona, 3 roky medzi nami jeden rozdiel, Aha. ale dobré, hej. Dobre, je tu ešte niečo celkovo, čo som napríklad zabudol, čo by si chcel spomenúť akože ohľadne streamu napríklad, alebo tvojich hobby, alebo o čom by si ešte chcel napríklad pokecať. Já si myslím, že už jsem asi zmínil všechno, co jsem chtěl, ale prostě chtěl bych, ať jsou prostě lidi v pohodě, ať se snaží prostě každý den nějakým stylem se posouvat, ať už osobnostně nebo z hlediska koníčků je třeba prostě dělat si radost celkově, zejména prostě v době, kdy to častokrát není ve společnosti úplně přívětivé všechno. A v posledních letech zejména byla ta společnost dosti rozpolcená, tak je prostě třeba si hledat tu svoji cestu světem a hledat kamarády, se kterýma se cítíte dobře a prostě snažit se být v pohodě a seberealizovat se. Taková je asi za mě jako takový asi ultimátní cíl nás všech. OK, chápem. A chcel som mi spýtať vlastne, čo ste tvoje knižky tam? Čo máš po ľavej Moje strane? Alebo čo To to? jsou sběratelské edice Vovka, tady tohle je Dragonflight
který mi byl zaslán Blizzardem, za což prostě úplně neskutečně Wow. děkuju, to je úplně insane. Pak tady máme Legion, tady je Worlds of Draenor a tady je Cataclysm. Potom Okay. tady je vlastně, ono to moc nejde vidět, ale to je Kriegel, tady tohle z toho. To je Kriegel vlastně se symbolem Ragnarose. Tady tohle je soška, která byla zaslána taky divákem. Tady tohle je helma, kterou mi přidal divák na srazu, to je helma Lich Kinga, Helm of Domination, která trošku je zakrytá mojí jedinou rostlinou, kterou mám. A jsou Chápem. tam nějaké další figurky na tom, tam je Reiner z Heroes of the Storm a další věci. Hej, chápem, Ale moc to nejde chápem. vidět, tak tady mám teďka světlo. Hej, hej, okej. Dobre, super, Atrovinis. Ak by si mal ešte nejaký záverečný odkaz mojim divákom, tvojim divákom, alebo niečo podobné, tak vlastne môžeš teraz Aha, povedať tak já bych niečo. jenom chtěl poděkovat, jasně, já bych jenom chtěl poděkovat za to, že to bylo velice příjemné. Děkuji mu za pozvání, fakt jako velice jsem se bavil a doufám, že jsem vás tady neunudil svým monologem, doufám, že jsem tady Tutlesovi moc neskákal do řeči a snad jste si to užili, určitě vyhledejte Tutlese, za mě je to velice příjemný člověk. Ďakujem ti pekne. Určite si zobudil svojím onou gitarou, ale to je jedno. Ak zaspali, náhodou. Ale Doufám, že to nebylo moc nahlas. My jsme si nedělali soundcheck, já nesrandujem. jsem nečekal, že přijde hraní na kytaru a ještě jedno se omlouvám všem, které to jako hudebně urazilo. Dámy a páni, toto bol Atremis. Ďakujem ti veľmi pekne, Atremis. Alebo Já děkuji Artemis. za pozvání. Ne Artemis, Atremis, hej? Tak. Atre, říkej mi, Atre, ty idioté, loupáku, jak chceš. Nebo případně Dominiku. Dobre, toto bol vlastne človek, s ktorým jednoho nebudem mať fotku. Jupi. A vidíme sa opäť o týždeň, tak čaute všetci. Čau. Víte se.